13. července 1925 našel tým slavného českého archeologa Karla Absolona u Dolních věstonic keramickou sošku nahé ženy vysokou 11,5 cm. Pochází z mladšího paleolitu a její stáří se odhaduje na 25 až 29 tisíc let, což z ní dělá patrně nejstarší keramickou sošku na světě. Nyní ji říkáme věstonická venuše.